Kdo je půl metru vysoký, 900 let starý a dokáže každému v galaxii nakopat zadek? Je to Yoda, velmistr řádu Jediů. Yoda je starý a tím myslím fakt hodně. Jak můžeš tak velký být, když tohle jíš? A upřímně řečeno, největší taky úplně není. Na tom nesejde. Soudíš mne podle velikosti? To bych nedělal. A vy taky. Yoda je stělesněním nejlepších vlastností Jediů. Je moudrý? Udělat nebo ne? Žádné zkusit. A trpělivý? Moje! Tedy celkem trpělivý. Ale nenechte se mýlit, tenhle zelený skřítek se třemi prsty je velký válečník. Můj spojenec síla je, a to je mocný spojenec. A nebojí se nikoho a ničeho. Yoda je důkazem, že hrdina nemusí být velký, ale musí mít srdce na správném místě. Ovládněte vědění o nejslavnějším příběhu v galaxii. Zjistěte víc online a ovládněte sílu.